Ani v šestém kole se naším extraligovým házenkářům nedařilo. Na domácí palubovce v sobotu 5. října tak pozbíral všechny body soupeř z hranic. Vádovi svěřenci několikrát nepřekonali brankáře Kučerku a podlehli cementu 28-34. Domácí tým držel se soupeřem z hranic, krok jen v prvních 15 minutách. O poločase již měl soupeř tříbránkový náskok. Ve druhé půlce měla Kopřivnice za stavu 16-18 řadu možností. Bohužel se jim nepodařilo překonat brankáře cementu. Deset minut před koncem byl rozdíl ve skóre sedmi bránkový a do závěrečného hvizdu se už Kopřivnickým povedlo jen snížit na konečných 28 k 34. Aktuálně jsou v čele tabulky Lovosice a Kopřivnice zůstává na posledním místě. Cené body by naši mohli získat ve Frýdku místku, kam zajíždějí v neděli 13. října. Ve druhém kole krajské hokejové ligy uspěli naši hráči. Na ledě hokejového klubu Krnov v sobotu 5. října nastříleli čtyři branky. Domácí našeho gólmana překonali jen dvakrát. V osmé minutě první třetiny došlo na vyloučení dvou hráčů a domácím se ji nepodařilo využít. První gol padl ve 14. minutě, kdy střelou po lodi mezi betony skoroval Tošenovian. Druhá třetina patřila našim hráčům. Po gólu si připsali Starman a poté Horák. V úvodu třetí třetiny se podařilo domácím tečovanou střelu od modré skóre zápasu vyrovnat, ale po brance Merendy a Horáka si HC Kopřivnice připsala první vítězství v sezóně a odvezla si z Krnova všechny tři body. Naši se v tabulce posunuli z na páté místo a v dalším kole přivítají na domácím ledě v sobotu 12. října od 17. hodin hokejisty Rožnova pod Radoštěm. I když hala středního odborného učiliště hostila po letech zápas první ligy mužů ve Florbale, domácí prostředí nepomohlo našim hráčům k vytouženým bodům. Zápas třetího kola přinesl Paskovu tři body a kopřivnickým vikingům těsnou porážku 3-4. Domácí přišlo podpořit přesto fanoušků. Úvod utkání byl z obou stran opatrný a do druhé části naši vstupovali s vedením 1-0. Druhá část už ale byla v režii soupeře. Nejprve srovnal a pak dodali ještě dvě branky. I když se naši hráči v poslední třetině velmi snažili, Paskov se dobře bránil. Tři minuty před koncem zvýšili na 2-4 a naši ve hře o šesti hráčích dokázali upravit na konečných 3-4. Po třech kolech je tak Kopřivnice s nulou na kontě na posledním místě v tabulce. 12. října pojedou Vikingové zkusit bojovat ocené body do České lípy, která je v čele tabulky. V krajském přeboru první B třídy skupiny D se kopřivnickým fotbalistům nedařilo. Tým z místní části uhrál remízu a pro jejich soupeře tým z Kateřinic je to již čtvrtá v této sezóně. V devátém kole nastoupili jak kopřivnější fotbalisté, tak hráči FC Vlčovice vniší na domácích hřištích. Naši tentokrát nestačili na FC Libošť a prohráli 0 -3. Tím se posunuli v tabulce první B třídy skupiny D z druhého na třetí místo a stále drží 15 bodů. Do Vlčovice zajížděl celek z Kateřinic. Prvních gólů se fanoušci dočkali až ve druhé polovině, do které lépe vstoupili fotbalisté z místní části. Vedení jim však vydrželo jen 10 minut a do konce zápasu obě strany skórovali na konečných 2-2. FC Vlčovice mější zůstávají v tabulce na 12. místě a na kontě mají 7 bodů. V desátém kole zajíždí fotbalisté z místní části do Bordovic a kopřivničtí fotbalisté se postaví na domácím hřišti v sobotu 12. října proti Sokolu Hukvaldy. První a druhá liga Malé Kopané pokračovala 12. kolem v sobotu 5. října na hřišti u základní školy doktorky Milady Horákové. Tabulku stále vedou první FC Bari a Gunnersko Přivnice první lize si výhru a tři body připsali RS Team, Dallas a FC Jelita. Brankové žně pak nabídl zápas relaxu s Evertonem Závišice, kteří soupeři nasázeli 10 branek a činili se také první FC Bary. Ti překonali brankáře FC Jelit devětkrát. Své body tak zvýšili na současných 34 a, a nadále kralují v tabulce první ligy. Druhý RS tým na ně ztrácí 10 bodů. Druhá liga nebyla tak bohatá na počet branek. Nejvíce jich dalo Dynamo Závišice a to pět. Další vítězství si ve 12. turnaji připsali FC Baník Štramberg, první FC Felčar a Ganers přivnice. Pořadí v tabulce druhé ligy beze bez změn. První místo stále drží Ganers aktuálně s 28 body, druhý Baník Štramberg ztrácí na lídra tabulky 4 body. 13. turnaj první a druhé ligy v Malé Kopané pokračuje v sobotu 12. října. V závěru sportovních zpráv doplním ještě pozvánku na Kopřivnické poháry. 13. ručník veřejné soutěže stavitelů plastikových a papírových modelů, pořádané u příležitosti výručí založení samostatné Československé republiky, se koná v sobotu 19. října v Domě dětí a mládeže. Pokud byste chtěli soutěžit, přejímka modelů je od půl osmé ráno a soutěž zahuje v 9 hodin a 45 minut. A v pondělí 28. října můžete podpořit kvalifikační turnaj na mistrovství České republiky v Malé Kopané ve sportovním areálu základní školy Milady Horákové.